Takže když si pak odešla z vesnice Zangu, našla jsi ten další kmen, co vyrobil masku, na který je symbol s trojuhelníkem? Říká se mu Trion, nebeské oko. Patřil mé matce. Fakt? Našla jsem vesnici, kde vyrobili masku, domov kmene jménem Horda. Ale už dávno tam nikdo nežil. Kromě slepého šamana. To je nějaký duchovní vůdce? Znal mé jméno, Finn. Zdálo se, jako by na mě dávno čekal. Dal mi přívěsek, který prý patřil mé matce a řekl, že jsem na řadě. Jsi na řadě na co? Nic víc mi neřekl a druhý den prostě zmizel. Tahle plošina je fakt to nejpodivnější místo v celém vesmíru. Nedivím se, že je ztracená. Tady jsi naposledy viděla Challengera? Sešel dolů do údolí směrem k tomu kopci. Umíš vůbec hledat stopy? Líp než ty. Tak proč ho ještě nenašla?